Tedy se hledujte se Čecha z panáka, a tebe, smudláš s tím tím přístrojem. Já teda nevím. To je moje? Ne, to je moje. To je moje. Jedno, něco si vyber, tady jsou ještě dvě plný. A tady to je prázdný. To je prázdný, to nechci. Tohle je plný. Co jsi teda vybral? Tak na 130 let, nebo kolik se pije? Něco přes 200. Sunday morning brings the dawn in. It's just a restless feeling by my side. Early dawning Sunday morning, it's just the wasted years so close behind. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Sunday tak kucko. Neser mě. Takovýhle sprostý věci nemůžeš říkat na kameru. Tohle to říká jenom, když je opilá. Jinak to neříká. Řekni to nějak normálně, jako. Bez sprostých slov. To nejde. Ještě si potom natočíme dědu. Můžete dívat tvoje děti. Jednou. Za pár let. Zatím strouchni, ta páska. Počkej, ty jo. Ne, tyhle ty digitální média netrouchni, běj. Tak ahoj. Jdeme domů. Čau. Mějte se krásně. Vyjedete na Makulo? Ne, jdeme domů na Kokořín. Jo. Domů. Prosím tě. Jede kačka. Čau. No tak dobře, no. Tak zdravíme, tak ahoj. Zřekli, no. Tak čau. Až vyrostou děti, tak se budeme divit. My se na vás přijdeme zítra dopoledne podívat. Jsi jistý, že nebudeme sedět jako, jo? Tak já jsi ještě malýho. Ne, už určitě ne. Já se na tebe taky přijdu rád. Čistou. Tady máš nalité. Dík ještě musí stihnout Miloše. Ahoj. Tak dáme si ještě čistou, Jirko. Ne. Já už musím jít. Someday, baby.